Krásný den, přátelé. Dnes na aktuální téma zrušení předkupního práva. Předkupní právo u nás platilo do roku 2014. Potom se na 4 roky zrušilo a od ledna 2018 znovu uzákonilo. A nyní od 1. července 2020 je zase zrušeno. A co to znamená? Znamená to, že můžete svůj podíl prodat bez toho, aniž byste jej nabídli a oslovili spoluvlastníky. V praxi to například velmi ulehčí prodej garáže, takových těch garážových domech, garážových objektech. Vjedete tam autem a je tam spoustu garáží. A na katastru nemovitosti byla tato stavba zapsaná jako jednotka celek a jednotlivé garáže byly jako podílový. To znamená, každý, kdo měl garáž, byl spoluvlastník, měl tam svůj podíl. Takže vy, když jste chtěli garáž prodat, tak jste museli všechny ty ostatní spoluvlastníky těch garáží oslovit a 3 měsíce počkat, než se vám k tomu vyjádří. Takže toto martyrium skončilo. To je velká výhoda. A rovněž tak zrušení se týká i spoluvlastnictví na rodinných domech a bytech. A to může být například spoluvlastnictví matka, dcera, syn nebo jenom sourozenci. Ale taky dneska lidé nabývají do spoluvlastnictví, do podílového spoluvlastnictví majetek. To je třeba nesezdaný pár, který nakupuje nemovitost. Ale rovněž tak naopak, když se manželé rozvedou a mají společné jmění manželů zapsán na katastru, tak pokud se během 3 let nevypořádají, tak po 3 letech ze zákona se společné jmění manželů překlopí na podílové půl-půl, takže tam mají každý polovinu majetku. Jenom pozor na dědictví. V tomto případě prvních 6 měsíců, půl roku, předkupní právo platí. Až po půl roce můžete zase svůj podíl nabídnout komukoliv. Změny se dotknou i takzvaného SVJ, společenství vlastníků jednotek, kde například byl problém v minulosti, když jeden jediný člověk nesouhlasil s tím, aby se třeba zbudoval výtah, tak se výtah nezrealizoval. Takže toto bude taky jednodušší. A ještě bych ráda, a to výrazně, upozornila na dluhy. Protože dluhy, když budete kupovat byt, například na fondu oprav nebo službách, budou přecházet na nové majitele. Takže pozor, pozor, pozor. A vždycky si od správce společenství vlastníků jednotek vyžádejte potvrzení o bezdlužnosti. Ať máte jistotu, že na tom bytě, který chcete koupit, žádné dluhy nejsou. Tak toto je za mě velice důležité. Závěrem bych uvedla, že novela občanského zákoníku s platností od 1.7.2020 řeší některé aktuálně diskutované otázky. Nicméně jiná ustanovení vyvolávají řadu otázek, na které odpoví až praxe. Tak, tolik asi k aktuální informaci o zrušení předkupního práva. A pokud vás napadnou ještě další otázky, které se vás třeba momentálně týkají, tak mě zavolejte na číslo 603 314 675. Stále jsem tu pro vás a ráda se s vámi o tom pobavím. Do té doby se mějte krásně a loučí se s vámi Alena Pruchová. Ahoj! Thank you.